způsob zalítání cesničky. Hlavně to odhodit, jo. Blbý je, že, počkej, nefouká teďka z druhé strany zase. Ten vítr se mění. Hele, teď by to bylo jedno, teď to můžeš hodit i tady, protože nefouká. No, bohužel proti slunku budeme startovat. Hele, dám 3/4 plynu, hodíš to, já přitáhnu a měl bych to dostat nahoru. Jo. Tak. Jedem. Už letím pryč. A vypadá to efektní, ne? Není to jiný hlučný. Tak, hele. Budu muset... Teď nemá cenu trimovat, protože stejně tam bude jiný přijímač, jiný rádio, jo. Takže teďka, když to pustím, dívej. Tak takhle to klesá po čumáku. Bez motoru, jo. Dobrý. Já budu lítat tady kolem nás. Hele, bez motoru to proti větru i plachtí, tak jak Pionýr. Hele, je to hornoploch, takže je to hodňoučky, že jo? Jo, tam nemusíš mít obavy. Je to citlivý na výškovku, logicky, protože když přitáhneš, tak to letí nahoru, docela ostře. Jo, ale teďka třeba takhle přistání bude takhle proti větru úplně krásně, jo, si myslím úplně bez problému. Trošku to proledí. Mě už řve paní 3,7, víš, ta baterka už dlouho byla to, ale počkej, vyzkoušíme, jako dobrý. Teďka, vidíš, jako, hele, trošku by to chtělo, ani nedívej, letí to rovně, jo, poměrně. Toto je náklon, co ta cesna snese, úplně bez problémů. Jo, výkrut přitažením to zvládá úplně krásně. Dobrý, pohodička. Ale slyšíš ty vibrace, jo? To prostě není dobrý. Takže jedině se podívat na duralový kužel nebo na něco, nebo to pořádně vystředit, protože když budeš lítat tady půl plynu už, dobrý, ale jak tomu dám? To slyšíš. Tak to není dobrý, prostě to není dobrý. Jo, ale jinak je to hodňoučký, hele, dokonce to jde po čumáku dolů, ale to každý hornoploch, při plachtění bez motoru, jo, mluvím. Ale to by se dalo přitáhnout výškovkou, anebo ubrat na závaží, jo, třeba jedno dát pryč. To by pak chtělo počkat na úplný bezvětří a tam se to doladí úplně do detailu, jo. Takže na to, jak jsme to tady na místě rychle splichtili, tak dobrý. Tak já jdu na přistání. Ještě tady až k sobě přiletím, ať nemusíme daleko. No, tak vidíš, tak dá se přistát, jo, proti větru jakž takž dobře, jo, ale prostě, abys s tímhle si zalítal, tak musíš si hledat prostě zpevněný plochy, no. A nebo to házet. Baterka vypadla? Zpevníme. To taky není dobrý, protože představ si, že přistaneš. Dáme přes pásku. A konečná, jako, skončil jsi. To je nevyřešený docela, jako... Je to malý, prostě do toho vlastně ty zářezy, je to celkově malý. Je to slabý, jo. Jo, teď si vím, že jsem, jako, kdybych přistál pěkně, tak tak ono se stačí, to... když tam dáš to... Tu pásku, tu skelnou. Nebo ten... No ale jak do toho polezeš? Na sucháč, víš, ta baterka, protože ona je tam na volno. Jo, je, no. Když dáš Tam na sucháč, přidáme sucháč.